Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u pořadu na věšteckém polštáři, kde se podívám na to, o čem sníme a jak s tím máme naložit. Takže se zkuste naladit na svoje sny, na to, co se vám zdálo. Nemyslím, že byste si měli rozpomínat na sny, spíš se jenom v duchu vraťte do pole svých snů za třeba uplynulý minulý měsíc a trošku to rozvěřte. Jo, jako kdybyste tam do těch snů strčili takovou tu dlouhou lžičku do kávy a zamíchejte, aby se rozvířily ty obrazy jenom. Tak a uvidíme, co tady s tím vším udělají ty karty, které vytáhneme. Jo, co k tomu máte ještě vědět? Jestli něco? Tohle cítím. Tohle. I tady ten. Ještě jednu. Tak, tady máme nějakých pět karet. Tak, podíváme se na tu první. Teda nám řekne, s čím vy vlastně jakoby přistupujete k těm snům. Vrtuch znamená, že ti něco chybí. A to je první poselství, které nám trošičku ukazuje na to, že ve snech se povětšinou teď zobrazovaly věci, které vám chyběly v životě. Ale ty věci, které vám chybí, nejsou esenciální pro ten váš život. A jsou to spíš věci týkajících se vášní, nějakých věcí, po kterých toužíte, ale jsou to nějaké věci nebo situace nebo lidi, kteří mají váš život spíš nějakým způsobem okořenit. A v těch snech se tedy ukazuje právě to, co ten váš život má jenom okořenit, ale já to cítím jako nadbytečný koření, že to není to koření, které je jakoby nutné pro to, abyste třeba, nevím, upekli chleba. Jo, že chlebu přirozeně patří kmín třeba, když děláte kmínový chleba, ale vy byste do toho nasypali třeba ještě nějaký želé, jo. A protože máte chuť zrovna na želé. Takže tohleto nám ukazuje, že v těch snech se vám nejvíc jako vynořilo právě to, co není esenciální, ale vy jste tomu přikládali poměrně dost jako své energie. Když se podíváme, co to pro vás bude znamenat, tvůj život je požehnáním pro druhé. Že místo toho byste se měli vlastně snažit do těch nadcházejících dnů vytáhnout z těch snů, z těch vzpomínek, spíš tu informaci, čím můžete být prospěšní pro druhé. Jo, protože tady je nějaké konstatování a je to konstatování je pomocník, jako jak lépe naložit s těmi sny, ve kterých jste pátrali a něco hledali. Takže ne hledat tam něco, co mi chybí, ale spíš, co může být požehnáním pro ty druhé. Jako zvrátit ten úhel pohledu tímhle směrem. No. Když se podíváme, jak se to bude pak vyvíjet v realitě, loučíš se, protože víš, že je čas jít dál. Takže naopak, vy s tím, po čem toužíte, se rozloučíte. Kvůli tomu vnitřnímu vědění, že to pro ten svůj život už nepotřebujete. Na co si máte dát ale pozor? Neznámo, z toho můžeš mít strach. V těch snech se nezobrazovaly pravděpodobně informace k vaší budoucnosti, ale spíš právě k těm
touhám. A vy tady můžete mít strach z toho, že nevíte, co bude nadcházet, když se rozloučíte s tím starým, když pustíte to, co vás přitahovalo. Nebudete to mít čím nahradit a ani k tomu nemáte vlastně z těch snů žádnou informaci. Takže neznámo se přirozeně v tom vašem úhlu pohledu na budoucnost bude vyskytovat. No. A co je tou tečkou? Zařiď se, abys přežil. Nám říká, že pokud si máte do budoucna něco plánovat, tak máte jenom zohledňovat finanční stránku věci, nebo tu hmotnou, chcete-li, protože možná máte jiné možnosti, jak přežít. Zkrátka, abyste využili energii těch snů, tak z nich vytáhněte ty informace, které vám pomůžou, řekněme, projít do té budoucnosti. Takže pokud se vám tam zobrazila, nevím, nějaká touha, tak ji berte jako uspokojenou tím snem. Nemějte ji jako za neuspokojenou. Berte to tak, že podvědomí vám uskutečňuje nějakou touhu ve snu a vám to může dát energii k tomu, abyste udělali tyhle ty tři konkrétní kroky, které máte před sebou. Že v tom snu já vnímám to, že tam nabíráme sílu pro to, abychom udělali nějaké nutné kroky v tom svém životě. Přičemž si úplně tak nemyslím, že by ta vaše situace byla, a teď prosím vás, nemyslím konkrétně člověk po člověku, ale v té většinové části toho publika, tohoto pořadu, tam cítím, že tam není nutnost jako přežít, že tam to přežití je zajištěný, ale chodí mi tam, že to člověku může pomoct třeba v situacích, kdy už je vyčerpaný třeba z práce, jo, když už po 150. musí udělat nějakou věc mechanicky. Když už tam chybí vášeň, tak já tu vášeň vezmu z toho snu a takhle ji pustím do té budoucnosti, do těch svých kroků. V podstatě ten vrtoch znamená, že ti něco chybí. Nám říká, že se nám doplňuje trošičku taková sexuální energie do toho těla, jo, která nám dává sílu ty věci dotáhnout do konce. Protože to vrtok znamená, že ti něco chybí, může představovat, že se ve snu pomiluju se svým šéfem, nebo že se ve snu pomiluju se svým trenérem, nebo teď mi to chodí vyloženě takhle sexuálně, ale neberu to tak, že se to má stát, že to je budoucnost, ale beru to tak, že to je odrazem toho, že mi něco chybí, co potřebuju k tomu, abych udělal nebo dodělal nějaké věci nebo něco dotáhnul do konce. Třeba, nevím, ve spojitosti s tím trenérem by to bylo, že mám mít energii dotáhnout nějaké cvičení. Ve spojitosti s šéfem, že mám mít energii dotáhnout nějaké projekty do konce. Že to vlastně nevyjadřuje můj vztah k těm osobám, ale je to nějaký potenciál, který mám využít k tomu, abych ty své věci dodělal. A zároveň naloučíš se, protože víš, že je čas jít dál, tak to znamená, že na tom neulpívám. Neulpívám na těch snech, na těch představách, na těch momentech klíčových, které jsme tady teď rozvířili tou lžičkou. A neulpívám na nich. Netoužím potom, aby se naplnili. Tím jdu vlastně v souladu s tím poselstvím. Ano, budu se snažit být tu pro ty druhé v tom svém nejlepším světle nebo v té své nejlepší energii. Můžu mít strach z toho, jak ty věci budou dál, ale vynasnažím se, abych ty věci dotáhnul do zdárného konce a k tomu využiju tuhle energii. Takže já vám přeju, aby té energie bylo dost, no a budu se těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj. Thank you.
Zkrať prosím mé utrpení, pane, pronesla Bezouška. Nemohu. Já nemohu, brečel Lucián. Mám velké bolesti, pane. Pomoz mi na druhý břeh. Budu ti vděčná. Jak to mám udělat, Bezouško? Štkal Lucián. Pošeptej mi do ouška, mám tě rád. Tvůj čas však nadešel, pane. Ne. Ne. Mám tě rád. Dovol mi odejít, pane. Tvůj čas nadešel. Lucián seděl u Bezoušky a ta umřela. Její oči se zakalily. Z pootevřených úst ji vyšel dech, se kterým odešla i její duše.